Kotouč po mantinelu a teď musí rychle zpátky spěchat Pavel Kubeš. Možná, že tam ještě z druhé vlny dojede nějaký Číňan, je to Takšen, je ve velké šanci, proti němu Kudela a to je skvělý zákrok nakonec, bohužel branka. Čína vede 1-0 a prosazuje se její největší hvězda Yi Fengchen. Ještě to rozestavit jednou. Zůstávají na ledě, Žižlavský je na vhazování proti Songovi. Úspěšný a tohle je dobrá pozice pro Hečka. No! Václav Hečko srovnává z přesilové hry na 1-1. Skvělá zpráva, minuta a 53 vteřin do konce první třetiny. Čeští parahokejisté vyrovnávají souboj o bronz proti Číně na 1-1. Začíná se tedy odznovu a navíc po vyhraném bůli rovnou spěchá dopředu Michal Gajer, který by jako sůl potřeboval nějaký produktivní moment na tomto mistrovství světa. Snad si ho schovává na tu nejdůležitější chvíli, obrovská česká šance. Češi dvěma slepenými góly obrací skóre. Alex Sohar je střelcem a obrovská radost znamená vedení 2-1. Strašně moc, no. Takže tam byli hodně dlouhou dobu. To teď ale platí i pro Číňany po jejich zakázaném uvolnění, že Aziaté vyhrávají buly, ani tak rychlý hráč jako Shen, ale nespracoval Kotouč. Naopak Čechům se to povedlo, je tady střela, Pavel Kubeš! Pavel Kubeš zvyšuje vedení Česka na 3-1. Úsměvy pod bříškou a národní tým utíká Číně na rozdíl 2 branek. Tam by to bylo výhodnější jako. Teď ale pozor, rychlý Shen se dostává do akce 2-1. Shen ještě přihrává na druhou stranu a Číňané klinickým způsobem vyřešili tento break. Je to Zhang Fuzhu, který rychle snižuje na 2-3. Projet po zadním mantinelu, povedlo se mu to poslední 3 vteřiny, ještě přihrávka a tohle už je dobré. České saně jsou znovu po roce bronzové. Parahokejová reprezentace poráží Čínu 3-2 a na světovém šampionátu v Calgary bere 3. místo. Úžasný, perfektní. Martin Kudela prostě musí vyhrát zápasový hráč turnaje. To je prostě z našeho pohledu, teda z našeho místa. Neskutečný úspěch. Obrovská radost na české straně. Viděli jsme i Michala Vápenku, 50letého českého reprezentanta, který s Českem prošel vlastně celou tu cestu na mistrovství světa od té premiérové účasti v roce 2009 a teď v roce 2024 v Calgary je z toho obhajoba bronzových medailí.